Zvedně to. A warning to the people, the good and the evil. Já bych vůbec jako by se toho nebál, čučak, být tebou. Je opravdu ta šance jenom jedna a nebál bych se toho. Tak například, když jsem si to doma zkoušel, tak jsem si to dal o 20 letovny dole a jsem si povedal, že to vyše nezaspějeme. It's a brave new world from last to the first. Po Plutonu jsme to zvedli na zkoušce, kluci se báli. Myslím, že to té písnice a jim prospělo, protože se do toho museli opravdu opřít. Zatím to oba dávají, si myslím, slušně. Ale to dáte. To dáte. Toľko optimizmu. Plus bolo to, že ma to prekvapilo, že som to zaspieval tak, ako mi teda bolo nakázané, že zvládneš to určite o 2 Plutony, to bude pohode. On tak som to zvládol, takže z toho sa teším. Já musím držet 2 hodiny hřvát takhle. Takže vy těch 10 vteřin, nebo kolik to vydržíte.